Dámy a pánové, naším dalším hostem je Liběna Rochová. Paní Liběna Rochová je oděvní výtvarnice, profesorka na umělecko-průmyslové, jak bych to měl říct správně. Vysoká škola umělecko-průmyslová. A taky návrhářka známá svými progresivními uměleckými modely a svými nároky. Vy jste v tom taková náročná, že jo, s těma modelama. No, tak když chcete něco pořádného udělat, tak musíte být náročný. Náročný, no. Ale vy jste taková kritická, ale přitom, jak si ty vaše modely se liší od těch ostatních, že vidíte, že vám jde i o nějaký umělecký vyjádření, že jo? No, v podstatě jsou dvě části asi té tvorby. Ano, jde mi o to dělat výtvarné věci, jde mi o to dělat velké oděvní formy, ale vedle toho musím taky se živit, tak dělám i menší oděvní formy. Menší oděvní formy, to znamená oblečení, jako. To znamená oblečení, ano. A to asi děláte ale jenom pro ženy, ne? No možná, už jsem přemýšlela, jsem už delší dobu, že bych mohla taky něco zkusit pro muže. Nepřemýšlela. Zatím děláte jenom pro ženy. Jenom pro ženy, ano. Tak takhle to máme s tou emancipací, takhle to běží, že pro muže se to vůbec... Viděla jste, jak je Vojta oblečený? No, všimla jsem si, ano. Co tomu říkáte? No já myslím, že nejlépe, když chodí člověk tak, jak se, aby se dobře cítil. A jako, že? Výborně, děkuju, no já aby se dobře cítil. Ne, tak nemám, mě to zajímá. Já si nemám problém, protože já si myslím, když se cítím něčem dobře, samozřejmě asi jsou jisté věci, které... Já respektuju všechno, to mě jedno, ale někdy, kdy vlastně, dejme tomu na koncerty, asi nepůjdu v teplákách a tak, ale já by se člověk tom oblečení dobře cítil, že jo? Tak, ne, tak já nic tak nesnáším jako šaty a furt tady sedím v šatech. Znamená, nejste v šatech. Jak to? Já máte šaty, sukně nemáte. Ne, jako pánský jako obleč, šaty. Oblek. Tomu se oblek. Neříká šaty. Tomu se říká oblek. A to nemůžu říkat šaty. Ne, to těžké. Co tomu říkalo leta? Šaty v šatech? Tak chodte v šatech. Možná by to bylo hezky, kdyby jste teď seděl v šatech? No tak to bych nebyl asi dlouho tady. Ne, ne, a teď se říkalo pánské šaty, ne? No oblek pánský, no šaty možná. Šaty taky ne. Šaty, ale v současnosti je to oblek. No v současnosti, tak nemusím to všechno hltat, jak to letí. Tak dobře, chodte v šatech, dobře, no. No tak já budu říkat oblek, abych vám udělal radost. Ale, paní Liběno, ale my jsme tady mluvili trošku o tom Brně, vás se to taky týká, že? Jo, to jsem, škoda, že jsem nemohla ze zákulisí mluvit. No, protože, ale proto jsem si vzpomněla, že byste ano, možná já stále jsem napůl v Brně a vlastně profesí jsem v Praze, nebo jinde ve světě, ale hlavně v Praze, 30 let a v Brně má manžela. On tam uvíznul? Když jsem mluvili o Brně, tak jsem chtěla se k tomu přidat, ale jo. Bohužel jsem nemohla sem přijít. V jakým tónu jste se chtěla přidat, prosím? No v podstatě vy jste mluvili pozitivně. No, pozitivně. A jak to... váš pan manžel v Brně nějak uvíznul, že vy jste tady a on je... No. Jo? A já jsem uvízla tady a... Aha, nedostal vízum nebo nemluvil? Ne, tak... Líbí se mu, Brně se mu moc líbí. No, tak já to chápu. No. Brno mě přehrada, viděla jste tam. Brno má krásný okolí, ale právě v podstatě je tam spokojený a já mu... V tom nemůžete bránit. Šťastný, no. Nemůžu, ne, aby to manželství fungovalo, tak nemůžu. Někdy funguje dobře právě, když jeden je v Brně, druhý v Praze. Ano, ono tak bývá, no. Tak to bývá. Prosím vás, co mě zaujalo, já jsem četl, že vy velmi ráda jezdíte s autem. No. Jo, jako ráda řídíte? No, teď jste mluvili o té D1. Dneska já jsem jela na přezutí a já nejezdím, v Praze nepotřebuju auto, a já jsem dneska jela za hodinu a půl. Brno? Brno, Praze. Jste si jistá, že to bylo Brno? Jistě, to jsem rád, to bylo brzy ráno nebylo, ale já jsem tomu nechtěla věřit hodinu a půl. No to už je dnes. Je teda pravda, že nebych měla říkat, jela jsem rychleji. Já jsem vám chtěl říct,
Podle předpisů se to stihnout nedá za hodinu. Je to 190 kilometrů, čili bychom se dopočítali k tomu přestupku, ale tak... Já jsem si ale ještě odskočila na odpočívadle. Ještě jste si odskočila. To bych vám do protokolu neradil dál. To vám zhorší průměr, jako. Ne, ale tak mě to zaujalo, že, protože jsem zaznamenal někde, že ráda trošku jedete svižně, tak to je svižně. Zajímavý, protože právě v tom spojení s morou vyděláte takový eterický model a tak dále, jsem si říkal, že zajímavý. Já myslím, že nejsou eterické. Ne. Počkejte, my tady máme nějaký fotky, doufám. Je tady plno, že tam je energie. Já myslím, že no energie je, ale je to samozřejmě tady, podívejte, no. Je, ano, ano. Tak tohle od krve to by šlo vlastně, to je jako po havárii ten člověk. Tohle je. Že jel s váma do Brna a takhle dopad. Dole je kolekce doteky, kterou jsme dělali s Lukášem Musilem. Ano. A je to pro Debru a byl to nádherná práce, protože my pracujeme už mnoho let pro Debru, Nemoc motylých křídel. A tohle je z kolekce, která taky byla nominovaná Czech Grand Design. A vy jste dostala cenu Czech Grand Design? Ano, ano. A Grand Designera ještě k tomu. No. To je ještě lepší. To je ještě lepší. A prosím vás, tohleto... A tohle je z té kolekce oděvní partitury. Tady já nevím, kde ona má v obličej. No to já právě, to z té kolekce inspirativní, kdy já nechci, aby lidé řešili modelky, jestli někde mají nějaký... A tohle UNICEF, to je panenky, to je panenka May. A je to, já dělám, jsem patronka projektu UNICEF, panenky, a tohle byla moje poslední panenka. Aha. Pro aukci. Jo, jo, jo. Prosím vás, a když vy pak děláte, jak jste říkala, ty menší projekty, že někoho oblíkáte, to znamená nějakou ženu, předpokládám, tak vy navrhnete model nebo nějaký šaty, ona řekne, jestli to vyhovuje, a vy to necháte jí ušít? No ano, já si nejmám dílnu, mám skvělýho Pavla Vlesáka, který mě vlastně střihy děláme, modelujeme a tak dál. Takže to jsou několik věcí na zakázku nebo limitované kolekce, prodejní kolekce. A potom zákaznice přijde, chce v šaty, tak... Já vím, aby si dohlídnete i na tu výrobu a všechno. No jistě, jistě. U toho musím jít od začátku do konce. No ale aby sledujete třeba ty módní trendy, ono dřív to bylo, že jo, bych řekl, takový, tím, že nebyla ta elektronika, nebyly ty sociální sítě, tak byly módní katalogy a byly jara, podzimy. Platí to do dneška vůbec? No tak nejenom to, a jsou samozřejmě na internetu a můžete dohledat spousty, daleko větší je teďka přehled a já vždycky říkám, zrovna vnímám to nebo sleduju to tak trošku, ale neřídím se podle toho nebo minimálně. Mně to připadá, když jsem třeba jezdívala do Paříže na veletrh, tak tam byly ty trendy vždycky vystaveny a k tomu ta skupina černě oděných lidí a já jsem vždycky měla chodit kolem dělat protože oni všichni sledují, tak teďka je moderní to, proč teďka je moderní tahle barva, tak se všichni budeme oblíkat. Mně to připadá velmi omezení a myslím si, jak vedují studenty, že člověk má zůstat kreativní a má oblíkat tak, jak on navrhovat tak jako svou osobností a ne, aby podléhal trendům. Podléhání trendům jsou pro lidi, kteří nemají fantazii. Víte, co já mám třeba za problém? Strašný s oblíkáním. Samotný oblíkání. Za prvé je to na mě brzo ráno. Tak třeba nemůžete počkat, až to bude se vám chtít se oblíknout? To už bývá k večeru. A já už třeba někde musím být. Ale ráno je pro mě problém jako vědět, co si mám vzít. Jo. Já bych si nejradši vzal to, co jsem měl. A to nejde? No nejde. Neměl bych tak často střídáte šatník? Neměl bych dobrý pocit. Že máte, a to tak máte tolik šatů, že neblíkáte každý den to stejný? Ne, já nevím, kolik mám vlastně šatů. Já vím, kde mám ponožky a spodky, tam si chodím sám, jako ke studánce. Ale to ostatní ví Ivanka a já rovnou počkám, co mi jako řekne, že si mám vzít, protože... Chystávám věci ráno? No. No, takhle, ona, když si vezmu něco, tak ona první, co udělá, ještě v tom udělá... Já jsem vám něco přinesla, já jsem vám přinesla dárek. Jo, to jste hodná.
Já jsem vám přinesla... To si vlastně musíte rozbalit sám. No tak to já to rozbalím sám. Tak děkuju vám. Tak já to rozbalím sám. No, neumím rozbalovat elegantně. To nevadí, to nevadí. Teď jde o to nezničit to co je dáno. Já vám poradím, pozor. Možná ani neotvírat, jenom takhle vytáhnout. Jenom takhle vytáhnout, jo. To by se mělo otevřít. Otevři. Tričko. Děkuju vám, ale od vás tričko. No, tohle je tričko, který jsme dělali pro Debru. Aha. Nemoc motylých křídel. Aha, na podporu toho. No, to ta je krásný. Malba, ten tisk, to jsme malovali s pacienty motylých křídel, s Lukášem Musilem, s pacienty motylých křídel a s rodiči. Aha. A byl to nádherné odpoledne, kdy pacienti tančili, všichni jsme tančili motylí tanec. Aha. Ta kolekce se jmenuje Na dotek, to je druhá kolekce, loni byla taky Na dotek, tohle je Na dotek 2. A tady můžete vidět detaily dětských nožiček, jak jsme tančili, aha, motyli to tanec. Bylo to nádherný, byla to nádherná atmosféra a je to nemoc, která si zaslouží naši pozornost, ano, protože ano. Já jsem horší nemoc nepoznala, je nevylečitelná a já jsem šťastná, že můžu pro ně už leta pracovat a pro ně něco udělat. A jak říká vždycky Lukáš, víc jsme dostali, než dáváme. Já jsem šťastná, že můžu pro Debru pracovat a že jsou tam tak skvělí lidi jako Jitka Čvančerová, patronka, není to leda jaká patronka. Ano. A také koordinátoři. A ne, to je krásný. Je to doopravdy překrásná práce a člověk, když je zdravý a šťastný a dělá práci, která ho naplňuje, tak je povinností pomáhat. A vy máte ráda černou barvu, že jo? Ano, ano, já mám ráda moc černou barvu, protože mě sklidňuje. V létě nosím barvy, mám barvy, ráda. Navrhuji barevné oblečení a mám na to odpověď. Já jednou jsem tak jela s mým vnukem a měla jsem, babi, ty jsi dneska tak černá. Já jsem říkala, ale Jakube, jak jsem barevná uvnitř. Uvnitř, ale já mám hrozně rád černou barvu. Já jsem barevná uvnitř. No ale já vám řeknu, co se mě stalo, já mám hrozně rád černou barvu. A kdyby bylo po mým, tak já mám všechno černý, ale máme tam někdy změny. A ty fleky by na tom pak byly hezky vidět. Ty fleky, to je blbý, ale já to roztírám. No, někdy se to podaří zahladit do toho materiálu. Ale to musí využít okamžiku, když se Ivanka nedívá, tak já... A ona pak udělá takový, ne to? Jako jestli tam něco říkám, ne, to je kas, tady materiál. Ale takhle jsem šel po Vinohradech, celý v černým, já mám hrozně rád černou, a přišel ke mně takovej chlap, šel chvíli vedle mě, už to mě bylo divný, a pak řekl, proč máte všechno černý? Mně nenapadlo nic tak chytrýho jako vás, říct mu, já jsem barevnej vevnitř, a řekl jsem mu, jenom takový tradiční český, co je ti do toho? On řek, berete barvu ostatním. Černá pohlcuje světlo. Tak jsem mu řekl druhou českou instrukci a šel do tmy on. Ale černá je krásná. Je? A já myslím, že ano, ano. Já mám pocit sklidnění, protože samozřejmě vedle toho, že mám butterfly, že mám hodně kreativní mysl, tak mě ta černá sklidňuje. No, mě taky. Že? A já jsem takový hodnej, když jsem celý černý. No, přesně tak. Neřídím rychle, jedu pomalu. No, já taky černým. Úplně pomalu. A kostkovaná košila, už letím, hele. Libina Rochová!